Já si myslím, že už skupina Telefonica poměrně se snažila zefektivizovat řízení i konkrétně třeba počet zaměstnanců. Se skupinou PPF přišla minimálně pro finanční divizi, jejíž jsem součástí, velmi zajímavá zkušenost, protože samozřejmě jsme všechno začali řídit přes finanční hodnotu. To bylo něco, co jsme se vždycky jako finančáci snažili v té firmě zajistit, ale ne vždy to šlo, protože samozřejmě každá korporátní struktura, včetně Telefoniky předtím, tak má i jiné než čistě finanční cíle. To s PPFkou to bylo mnohem jednodušší, čili čistě finanční řízení přes hodnotu. Já bych řekl, že i v podstatě po té, co jsme se stali čistě finanční investicí a už nejsme součástí skupiny PPF, tak tohle zůstalo, protože PPF samozřejmě z části obměnila management a nastolila takový přístup k biznisu, který zůstali u těch lidí, kteří momentálně v Outu jsou. To řízení přes hodnotu znamená, že v podstatě jakákoliv aktivita, kterou se rozhodneme dělat, tak má za sebou nějaký selský rozum. Prostě ta čísla vycházejí. Neznamená to, že nutně na všechno počítáme nějakou čistou hodnotu nebo počítáme nějaké nutně přesné finanční indikátory, ale všechno ve finále musí mít nějaký přínos. Toto je pro mě řízení přes hodnotu. V podstatě, když to srovnáte se začleněním do nějaké globální korporace, tak ty korporace samozřejmě mají svoje finanční, ale i nefinanční cíle, takže se snaží dosáhnout, já nevím, podíl na trhu, počet nových zákazníků a jiné ukazatele, případně různé indexy spokojenosti. A ne vždycky naplňování těchto aktivit vede k tomu, že přidáváte finanční hodnotu do toho podniku. Vy můžete získávat zákazníky, kteří ve finále vám za celou dobu své životnosti nevrátí to, co vy jste vynaložil na jejich získání. Takže v podstatě dnes jsme někde jinde, vše, co děláme, tak víme, že ve finále má pozitivní efekt na finanční hospodaření. My samozřejmě víme, že základem toho, aby podnik finančně zkvétal, tak musí být spokojený zákazník, takže ono to nevede k tomu, že budete osekávat služby zákazníkům, ale budete ho chtít mít natolik spokojeného, aby s vámi zůstal a aby s vámi zůstal takový zákazník, který pro vás je doopravdy cenný a kde to, co on vám přinese, tak nějakým způsobem jde dobře ve srovnání s tím, co vy do něj investujete. Na jiné než finanční funkce ten přesun k řízení přes hodnotu samozřejmě znamená, že ať pracujete v marketingu, v obchodu nebo kdekoliv jinde, tak pokud přijdete s návrhem něco dělat jinak nebo nově, tak musíte být připravený vysvětlit, co to vlastně firmě přinese a mít zdravé ekonomické myšlení. Dříve se mohlo stát, že lidé prezentovali čistě nějaký, já nevím, vzhled nějaké reklamy nebo nějakou konkrétní prodejní akci, ale nebyli nutně vždy oni nuceni k tomu, aby přemýšleli, jestli když to udělám, tak ve finále na tom něco i vydělám.